Dneska je výročí sametové revoluce. Jaké máte pocit? Pocity nemám některak dobré, prostě z té doby ten přechod z té doby na dnešní dobu nejsem z toho nadšenej, no a představoval jsem si to úplně jinak. Všichni si to představovali pravděpodobně jinak. Jak jste si to představoval vy? No tak já, když budu mluvit sám za sebe, tak já jsem si nepředstavoval vůbec změnu ze socialismu na kapitalismus. To je jednak tak toto je předně potřeba říci. No a ti další, nebo většina lidí si určitě představovala něco jiného, nějaký jiný systém, než tady je teďka. Pojďme k tomu vašemu vlastně klíčovému okamžiku, který vlastně vy jste sehrál v té revoluci. Jak to probíhalo toho 17. listopadu? Tak na 17. listopad byly samozřejmě udělané přípravy. Je to teda, musím předeslat, že to je 30 let, takže už určité věci můžeme říct dneska. Byly určité přípravy na to udělány. To znamená, že byla příprava na to, jak to proběhne, co se tam bude dít, jakým způsobem bude probíhat průvod a tak dále. Takže byly vytvořené skupiny a každá skupina měla svůj cíl nebo svůj úkol. Takže šéfové StB pečlivě prostě naplánovali každému jeho úlohu, podle vás? No podle mě ne, tak to bylo, jak to říkáte, ano, bylo to připraveno určitými lidmi, to znamená, že každý dostal svůj úkol a ten si, jako vojáci jsme si ho splnili. Jaký byl ten váš úkol a jak to teda probíhalo potom? Já jsem měl na starost skupinu, takzvaná cílová skupina, která měla za úkol vytvořit nebo přivést ten průvod na Národní třídu a tam vytvořit mrtvolu, která měla vyvolat fámu o ubití studenta. A konkrétně jak to teda probíhalo? No tak probíhalo to konkrétně, já nevím, jak to říci, prostě došlo ke střetu mezi demonstrujícími policejními složkami. Tam když došlo ke střetu, tak prostě jsem tam upadl a tím pádem to takto všechno vzniklo. Kolem mě se samozřejmě udělala skupina lidí, která měla na starost tady tu činnost, no a těžko se to popisuje, jak to konkrétně, prostě takto to tam prostě proběhlo. Potom co bylo dál? Vás odvezli někam do nemocnice, nebo co bylo? Odvezli mě na František, do nemocnice na Františku, kde jsem potom se sebral a odešel jsem z nemocnice pryč. Čili tam ti doktoři vás vyšetřili a zjistili, že vám něco je, nebo jste neměl žádné zranění? Neměl jsem žádné zranění, samozřejmě jsem musel tam projít nějakým tím vyšetřením a to bylo tak všechno. Kdo podle vás rozšířil tu informaci o tom, že tam zemřel student? Tak všeobecně známo je, kdo to rozšířil, že to byla paní Dražská. A předně musím říct, že paní Dražská byla napojena na některé naše lidi ze státní bezpečnosti, takže ten úkol byl záměrně přes paní Dražskou plněn, takže aniž by si ona možná uvědomila, co vlastně plní. Proč podle vás StB neplánovala tady tu záležitost, že tam má zemřít jako student? Právě, že StB to plánovala, takže... No, proč to naplánovala? Jo, proč to naplánovala, aha, takže otázka. No, vzhledem k tomu, že to se zase budeme vracet k situaci, která byla uvnitř komunistické strany Československa. To vedení bylo v podstatě, bych řekl, zkostnatělé, nebylo možné udělat jakékoliv změny ve vedení strany. Když byly volby, nebo když byl sjezd, tak pořád tam byli ti sami lidé, nic se nezměnilo, takže prostě muselo se udělat něco takového, co by vyvolalo nevoli mezi lidma a donutilo to vedení odstoupit. A měli přijít noví lidé. Takže podle vás vlastně to nebyla žádná úloha disidentů a studentů, žádného takového toho kvasu ve společnosti, ale byla to pečlivě naplánovaná akce od StB?
Tak podle mě je to logicky, že když se podíváte, kdo trošku přemýšlí, tak mu musí dojít, že jak můžete svrhnout režim, který má v rukou armádu, který má v rukou lidové milice, který má v rukou vedoucí úlohu strany, která vlastně rozhodovala o všem. Těžko by se bez státní bezpečnosti něco tady mohlo povést. A konec konců disidentské hnutí, které tady bylo, tak to bylo 1000 členů. Charta 77 měla necelých tisíc aktivistů, takže otázka 24 hodin a bylo po nějakých demonstracích. Takže určitě to nebylo, určitě ten, kdo si myslí, že to udělali disidenti, tak je na velkým omylu. Jak vy jste se vlastně dostal k práci pro StB? No, mým cílem nebo mým snem bylo být prostě policistou. Nebylo to, že já jsem o státní bezpečnosti ani nevěděl, když jsem vstupoval ke vnitru, takže jsem vůbec nevěděl, že něco takového, nějaká taková složka existuje. Samozřejmě už na vojně mi byla nabídnuta práce u kontrarozvědky, to jsem tehdy ještě jako mladý člověk jsem to odmítal. No a posléze, to znamená po té době, když jsem vstoupil do policii, tak jsem si prošel nějakým tím kolečkem, tak jak bývalo zvykem, a nakonec mi byla nabídnuta ta práce u kontrarozvědky. Když se ještě vrátím k tomu všemu, co jste vyprávěl o té vaší roli, kterou jste sehrál, vlastně parlamentní vyšetřovací komise to celé vyvrátila. No, to jsem se právě, pardon, to je právě úplně jinak. Byly 2 parlamentní komise, jedna byla v roce hned 1990, ta nedošla žádnému závěru, ta v podstatě nic nevyvrátila, a ta druhá komise, ta už byla složena, to bylo v roce 1992, ta už byla složena především z disidentů, byl tam předsedou komise, byl pan Ruml, mám dojem, jestli se nemýlím, takže ta komise už potom už dělala závěry, které byly potřeba. Je potřeba si uvědomit, že, anebo kdo trošku tu situaci od toho roku 1989 sledoval, tak ví, že po roce 89 všichni házeli vinu, nebo že všichni měli jasného viníka, státní bezpečnost, komunisti a podobně. No a najednou někdo zjistil, že to asi není ta správná cesta, že někdo by mohl v budoucnu říct, že to neudělají disidenti, a najednou se ta situace začala měnit. Takže i komise, která potom byla složena, především tam byli disidenti, byl tam otec Jana Rumla, takže ta komise došla k těmto závěrům, tak to, jak došla. Vadí vám to, že jste pokládaný za jako nevěrohodnou osobu nebo problematickou, nebo jak to říct? Mně je to úplně lhostejné. Kdo si co myslí, ať si myslí. Já jsem předložil dokumenty, já už víc pro to udělat nemůžu. Já jsem předložil určité dokumenty, předložil jsem pas, peníze, předložil jsem letenku, víc už pro to udělat nemůžu. Vemte si to, že atentát na Kennedyho, který byl v roce 1961, do dneška není objasněný. Takže mě je to úplně lhostejné, kdo si co myslí. Říkáte, že jste předložil pas a letenku, čili vy jste měl po těch událostech jako kdyby zmizet někde v zahraničí. Ano, měl jsem zmizet v zahraničí a měl jsem tam prostě tu bouřku, nebo jak se tomu říkalo tehdy, tam jsem měl prostě přežít někde v klidu a pak se třeba po nějakých letech vrátit zpátky. Ona to asi nebyla jako jednoduchá věc infiltrovat se do toho studentského prostředí. Tak zase to nebylo tak složité samozřejmě, protože pro mě, jako pro mladého člověka, já jsem byl neznalý, nebo mě ani to prostředí neznalo, takže zase to tak složité nebylo. A měl jsem tam celou řadu spolupracovníků, především z řad žen, a ty měli kontakty na různé disidenty a jedno z rodin, takže prostřednictvím nich jsem měl dveře otevřené. Měl jste teda tu krycí identitu? Samozřejmě měl jsem krycí identitu, byl jsem student Růžička, studoval jsem na Vysoké škole báňské v Ostravě, kde jsem dělal normálně legální zkoušky, přijímací, takže nebylo to tak složité. Nedělalo vám to jako kdyby
psychické problémy žít vlastně pod jinou identitou a vědět, že máte nějaký úkol, který je před váma? Tak psychické problémy určitě ne, protože člověk byl na to vyškolený, takže mu to žádné problémy nedělalo. Máte to jak ve špionážním filmu, to je to samé. Když si vezmete CIA, tak ta taky vystupuje všude, nebo ti pracovníci jejich vystupují všude skrycími jmény. A je to každá zpravodajská služba má svoje tady tyhle praktiky, takže není to nic mimořádného, nic nového. Jak se vám daří teďka v životě? No tak daří se mi, musím přiznat, že se mi daří dobře, nestěžuji si, provozujeme hotel, je to mezinárodní hotel, takže se nám daří celkem dobře a myslím si, že to máme celkem nastartované tak, že se nám bude dařit i v budoucnu. Ale je to takové zvláštní, vy jste v podstatě stále přesvědčený komunista a stal se z vás kapitalista. Nestal se ze mě kapitalista, jsem pouze, já bych to přesně definoval, já jsem ředitelem spolek Slezská republika, který provozuje tento hotel. Takže nejsem jako já fyzická osoba, která by byla vedena na živnostenském listě jako podnikatel. Takže nejsem kapitalista. A i kdybych byl podnikatel, tak v podstatě je to podnikání z nouze ctnost takzvaně, protože já jsem od roku 1990 nebo od roku 1989 poté, co nás propustili, tak jsem byl bez zaměstnání a nějak jsem se živit musel. No a samozřejmě stát mi nedal žádnou podporu nezaměstnanosti, nedal mi žádné prostředky